Jsme po pohárovém zápase v Uničově. Byla to asi větší dřina, než jsme všichni trochu čekali. No, byla. Super, hrál první počas velice dobře, byl kompaktní, fyzicky dobře připravený, dobře se posouval, bylo to těžké se tam dostat. Jak se ujali vedení, tak jim to vylo ještě víc elánu, víc krev dožil, byli fakt nepříjemní. Soupeři, když byl ze třetí ligy, tak nakonec nám to dalo hodně práce ho vlastně zlomit. Tak ono jako jedna věc ze třetí ligy, ale druhá věc, že tam vlastně pomalu všichni hráči prošli mládež Sigmy Olomouc, jo? Takže nějakou tu kvalitu určitě měli. A je to pravda, nezlomili jsme se a šli jsme se tím postupem pořád, ale nakonec nám to, i když po prodloužení, což jsme úplně nechtěli, ale povedlo se to a to je hlavní. Poslední zápasy, dá se říct, že ty výkony šly nahoru, ten Uničov z toho možná první poločas určitě trochu vybočil. Co si z toho zápasu můžete vzít třeba zase do těch dalších ligových? Tak to, že i když vlastně se dostanu do také situace nepříjemné, kdy prostě prohráváme proti týmu, který je zalezlej, že pořád vlastně jedeme tu svoji hru a nakonec se tam dokážeme dostat. A musíme vlastně furt pokračovat v tom, jak prostě hrajeme. I když ten první počet, jak říkal, nebyl úplně ideální, ale pak vlastně to, co nás dobí pressing a takhle, to myslím, že v tom musíme prostě pokračovat a ovoce to přinese. Teďka teda České Budějovice a vůbec vlastně první ze dvou zápasů venku. Hraje to roli? Body potřebujeme asi odevšud. Tak já myslím, že vlastně 6 bodů ze 7 máme vlastně zvenku, takže pro nás to může být možná i nějaká výhoda, že náraz není takový tlak, nemusíme úplně jako tu hru tvořit, ale myslím, že nemůžeme rozlišovat, jestli hrajeme venku nebo doma, že musíme prostě hrát pořád to svoje, být aktivní, běhat a být i pečlivý hlavně v té koncovce, protože šancí máme dost, musíme to proměnit ve víc gólů.